Playoff je tady. Dlouhá část hokejové extraligové sezóny je minulostí a teď půjde do tuhého. 52 kol měly všechny týmy na to, aby si vytvořili co nejlepší výchozí pozici pro vyřazovací boje. 89 bodů Mountfieldu Hradec Králové stačilo na 6. pozici a tím pádem jde do předkola. V něm už mají za sebou 2 vítězná utkání. Především jsem rád, že jsme skončili v top 6, jako vlastně posledních 7 let z těch 8, co hrajeme extraligu, takže byť jsme do poslední chvíle bojili o 4, tak se nám nepodařilo proklouznout mezi ty, kteří si můžou teďka odpočinout. Každopádně myslím si, že náš úkol v předkole je jasný, a to znamená postoupit mezi 8 do toho klasického playoff a do čtvrtfinále, takže budeme dělat všechno pro to, abychom se tam dostali. Letošní ročník tvrdě zasáhla pandemie koronaviru. Ochozy zůstávají stále prázdné a zřejmě se to nezmění ani v následujících týdnech. Je to opravdu, jak jste říkala, velmi zajímavý a zvláštní ročník, kdy děláme především ekonomické škrty a snažíme se přežít, to znamená, úplně všechno jsme dali na minimum, snažíme se šetřit, kde se dá, a pochopitelně musím říct, že už na to, že jsme bez diváků, tak jsme si bohužel zvykli, takže hrajeme zápasy tak, jak běží za sebou, a už nám to ani nepřijde moc divný, když bychom samozřejmě si všichni přáli, aby tady diváci byli. Nicméně se nám to nepodaří ani na to play-off, když jsme se spolu naposled bavili, že by to mohlo být lepší. A je to ještě o to horší, že prakticky i těch 300 partnerů, které jsme mohli pustit, tak se to ještě zpřísnilo to, že to nestačí antigenní testy, na které jsme byli přichystány a které jsme chtěli nabídnout našim partnerům. Ale jsou to PCR testy, které jsou složitější, dražší, takže se všechno zkomplikovalo a bohužel budeme zase vidět prázdné ochozy a ty fanoušci se budou muset podívat jenom v televizi na to. V době pandemie je velmi složité také udržet kontakt s fanoušky. Klub se intenzivně snaží alespoň na dálku nepřetrhat mnohaleté vazby. S nadcházejícími vyřazovacími boji si hradecký klub připravil pro fanoušky marketingové aktivity. Jedná se například o videovzkazy, které se mohou objevit na kostce přímo během utkání. A co by generální manažer hradeckých hokejistů popřál fanouškům? Pochopitelně, ať nás sledují aspoň v té televizi, protože jinak to není možné. A můžu jim slibit, že uděláme všechno pro to, abychom se do minimálně té 8, to čtvrtfinále dostali. A říkám, přeji hlavně pevné zdraví. Já si myslím, že dneska není nic důležitějšího než zdraví všech a našich fanoušků.